Tady na Labi vyrostlo stanový městečko pro dobrovolný hasiče a je toho tady k vidění opravdu dost. No, my jsme tady vlastně v zázemí hasičských slavností, ty se konají každé 3 roky. Já tuhle akci podporuji od roku 1998, taky jsme se převezli na tom PTP, nebo jak se to jmenuje, určitě ekologicky jako nevyhovuje, ale je to údajně nepotopitelná vozidlo. Jak se vám to líbí? Jo. Dobrý, je to zážitek. Tenhle stroj je ukrajinské výroby a má snad 50 let, ale... No tak to je... No, já ani nevím, jak se to jmenuje. Počkej, se zeptám. Jak se to jmenuje? PTS-10. No, já jsem si to užil, hlavně tuhle část, ta byla fajn. Další štací jsou Litoměřice a mini pivovar Labuť. Tady proběhne u piva diskuze s místními. Mně přišlo celkem dost lidí, tak jsme se snažili s kolegou Brabcem odpovídat na veškeré dotazy. Já dobře znám tady to teritorium, mám tady vícero kamarádů a známých. V Libochovicích je velký dom důchodců, domov důchodců, který patří pod kraj. My jsme se samozřejmě bavili o tom, aby už stát konečně navýšil platy těch zaměstnankyň, které tam skutečně dělají za velice nízkou mzdu. A je potřeba těmhle lidem urychleně navýšit ty platy.